V Městském muzeu můžete až do 14. března navštívit výstavu výtvarníka Martina Patřičného nazvanou Díky dřevu. Ve čtvrtek 16. ledna 2020 večer se uskutečnila vernisáž. V úvodním projevu ředitel muzea dr. Jan Racek přiblížil život a dílo autora výstavy. Poté uvedl mladou klavíristku Kateřinu Živnou, která tu zahrála jednu skladbu. A po ní přišel na řadu samotný autor Martin Patřičný, který divákům prozradil několik historek ze života a zarecitoval. Mušky zvané svatojánské živobytí vedou panské, nepsy v temném rokytí, na všelice posvítí, na úvaly svítí strže, muchomůrky, hříbky, smrže, vidouce též, toť se ví, erotické výjevy. Ředitel muzea prozradil, že jsou v plánu komentované prohlídky. Konkrétní data budou včas avizována v místních periodicích. Po vernisáži si šli návštěvníci prohlédnout samotnou výstavu, která je průřezová a zobrazuje mezníky tvorby Martina Patřičného, který v muzeu vystavuje již po šesté. Jeho díla jste mohli vidět také v kulturním a společenském středisku Vltava. Já jsem v Kralupech jakoby, jak to byl ten film Podporujte svého, tak já jsem v Kralupech jako Podporujte svého umělce, protože Kralupy mě berou jako, že sem patřím a já jsem tomu rád. Martin Patřičný bydlí v Debrnu a se dřevem profesionálně pracuje od roku 1988, kdy byl povolen takzvaný zákon o službách. Cesta k této profesi nebyla úplně přímočará. Popravdě musím říct, že jsem chtěl dělat poetický kabaret s živou muzikou a tak dále a to se mi splnilo vlastně až po letech, kdy jsem dělal dřevěný večery. Ale tohle bylo první, no ale za určitých podmínek lidí, kteří tady vládli, to nešlo. Dřevěné večery pořádá od roku 1998. Jedná se o večery diskuzní i hrané s poezií a živou hudbou. Řezbářství se Martin Patřičný vyučil soukromně. Poslední hřebíček k tomu rozhodnutí byl můj strejda, který byl čtvrtý v generaci řezbář a soustružník dřeva. A on neměl jinýho, jak se to řekne, potomka nebo příbuznýho, takže mě zasvětil a za to jsem mu do dneška vděčný. Jak výstava Díky dřevu oslovila návštěvníky? No, my jsme z Debrna a Martinovi moc fandíme, dělá krásné věci. No, já jsem přijel z Teplic za panem Patřičným, protože je to velký můj vzor, já taky dělám se dřevem a je to něco nádherného. No. Dejchá to na mě, voní to, je to krásný na omaxák a dřevo je dřevo. No, úžasná. Já pana Patřičného, jak můžu, tak ho navštěvuju při všech výstavách, protože jsem četla některé ty jeho knihy a strašně mě to jako zajímá vždycky. Je to nádhera, je to příroda hlavně. Čeho si v životě nejvíce vážíte? Děkuju, že jsem mohl zůstat relativně slušným člověkem, který lidem ukazuje krásné věci. Ale asi pořád to nejdůležitější je na tom obraze za váma. Tam visí na tom stromě taková malinká cedulka. A to jsou slova, který jsou, myslím, v Biblii a potom v milionu dalších knih. Lásku, kdybych neměl, nic nejsem. To je nesmírně důležitá věc. Martin Patřičný napsal několik knih a je spoluautorem scénáře a průvodcem televizního seriálu Kus dřeva ze stromu, který má 26 dílů. Nyní ho můžete sledovat na programu ČT2. Je vysílán ve středu v 16.40 a opakují ho ve čtvrtek po půlnoci a ve středu v 19.20 na druhém programu.